Takže to byly různé texty na toto téma. Když se podíváte na další okolnost, třeba do zjevení 17. kapitoly, dobře, uděláme si přestávku, ještě jednu minutu. Třetí definice, co je Babylon, spočívá v čem? Zjevení 17. kapitola. Jaký tam máte obraz? Je tam obraz o nevěstce, která sedí na šelmě. Kdo je šelma? Státní moc, že? To se vždycky šelmy, třeba v knize Daniel, máte lva, máte medvěda, máte levharda. To jsou představitelé, symboly na různé státní útvary, státní mocnosti. Takže tady je stát, to je tedy ta šelma, a pak máte nevěstku. Kdo je nevěstka? V knize Zjevení v 17. kapitoli, to je odpadlá církev. Ano, ne ta čistá, pravá žena, krásná žena, která je věrná Pánu Bohu, a teď je tady nevěstka, která dělá nesprávné věci, a to je ta odpadlá církev. Tedy máte tady řeč o spojení církve a státu, kdy církev za pomoci státního ramene chce prosazovat své cíle. To je další nuance toho, co je Babylon. Tak jo, takže jsme doposavat zjistili, že jsou tady tři základní definice, co je Babylon, co je duch antikristu. V to první jsme zjistili, že všude tam, kde se lidé snaží zajistit si spasení svými vlastními skutky, svým vlastním výkonem, tam je Babylon. Za druhé jsme si řekli, že tam, kde je nenávist, kde je pronásledování, kde lidé spolu nemluví, kde si neumějí odpustit, tak tam je také Babylon, ano. A my nikdy bychom neměli si myslet, že se můžeme stát vlastníky pravdy. My můžeme pravdu, co? My můžeme pravdu poznávat, my můžeme věřit pravdě, my můžeme milovat pravdu, my můžeme jít za pravdou, my můžeme hledat pravdu, tak to mistr Jan Hus učil, že? Ale my můžeme žít podle pravdy, můžeme ji také nenávidět, můžeme ji popírat, můžeme bojovat proti pravdě, a spoustu dalších věcí, ale nemůžeme nikdy ji vlastnit. Protože jenom pravda může vlastnit nás. Pravda s velkým P. A pokaždé, kdy my si myslíme, že my jsme teď zosobněním té pravdy a že my to můžeme nějakým způsobem doložit, tak jsme opravdu na cestě. A pak je byla třetí definice, že tedy Babylon je všude tam, kde církev za pomoci státního ramene chce prosadit svoje cíle. Ano, to jsou ty nesprávné cíle. A to je jistě špatné. Dovolte mi ještě dát třeba další dvě rychlé definice. Ta další definice, čtvrtá, spočívá v tom, že Babylon je všude tam, kde se bojuje proti božímu zákonu. Proti boží vůli. Když otevřete Daniel 7:25, tam se mluví o tom, že ta mocnost bude dokonce pošlapávat pravdu, to je Daniel 8:12 a Daniel 7:25, je, že bude měnit taky boží zákon. Bude chtít mít takovou autoritu, že bude chtít změnit taky boží zákon. Zjevení 12:17 je tady, tedy ďábel, který se svými pomocníky, který bojuje proti komu? Proti ostatku. A co dělá ten ostatek? Ten ostatek zachovává boží přikázání a mají svědectví Ježíše Krista. Zjevení 14:12, jsme přímo v jádru, v centru trojandělského poselství. Co je tam napsáno o těch věrných? Že oni zachovávají boží přikázání a víru Pána Ježíše. A tedy opakem toho je právě duch Babylona a Babylon jako takový. Ale tady bych zase nechtěl jenom mluvit o zákonu jako takovém a změně soboty na neděle, i když to tam patří a to je nedělnou součástí, ale znát boží zákon, to znamená znát boží vůli, znát boží instrukce pro náš život, pro můj život. Jestliže znám boží vůli pro můj život a já tu boží vůli neplním, tak jsem kde? Tak jsem mimo. A to znamená, že nejsem v Jeruzalémě, ale jsem v Babyloně, když mluvím symbolicky.
Když se podíváte do knihy Zjevení, do 18. kapitoly a tam do těch mnoha veršů, jako třeba 7. verš, tak tam poznáte, že Babylon dělá co? Babylon se pyšní tím, co všechno udělal a dosáhl. Velkým hříchem, a řekl bych skoro hlavním hříchem Babylonu, je pýcha. Ano, oni tedy se nadýmají a říkají o tom, co všechno udělali, čeho všeho dosáhli, že oni mají tu moc vládnout, rozkazovat, přikazovat. A to je tedy velice nesprávné. A všude tam, kde je pýcha, kde lidé žijí arrogantně, kde žijí pro sebe, autonomně, bez závislosti na Pánu Bohu, soběstředně, tam, kde lidé jsou opravdu buď lhostejní vůči tomu, co Pán Bůh říká, nebo jsou zase zatvrzeli vůči tomu, co říká, tam je všude projev pýchy. A pýcha, to je ten základní hřích. Vy víte dobře, že pýchou zlo začalo v nebi a jenom pokorou Pana Ježíše ta pýcha byla poražena tím, že šel ve své pokoře až na Golgatský kříž. Takže to je další skutečnost, že to je už pátá definice, že, kterou jsme si dávali, že Babylon je všude tam, kde je pýcha. Jakákoliv forma. Nejhorší pýcha je jaká pýcha? Je duchovní pýcha. To je ta nejhorší forma pýchy. Víte, jednoho dne se stalo, že u jednoho filozofa byla skupina mladých filozofů, myslím, že to bylo u Platona, ale nejsem si tím jistý, jestli to byl Platon nebo někdo jiný z nich. A když tam byli teď ti mladí, tak jeden vyskočil na takové křeslo od toho známého filozofa a začal po něm šlapat a skákat po něm a říká, šlapu po Platonově píše, jestli to byl Platon, tak to takhle řekl, ano, šlapu po Platonově píše. A Platon tam byl, teď se na něho dívá a usměje se a řekne, ale ještě s větší pýchou. Pýcha, ano. Takže kdybychom se dívali na tuto stránku věci, tak bych zde chtěl podotknout nádherný verš, to je Žalm 139, 23, 24. Je to modlitba, kterou se já modlím každý den, dokonce i v originálním verzi, že ne všechny ty překlady tak krásně vyjádří to, co je tam v tom originálu. Ale můj český překlad říká, Bože, to říká David, že Bože, zkoumej mě, ty znáš mé srdce. Zkoušej mě, ty znáš můj neklid. A tam podle originálu je, ty znáš všechny moje tajné myšlenky. Ano, ty znáš všechno, co je vevnitř ve mně. Hleď, zda jsem nesešel na cestu trápení. A ta cesta trápení, to je ta cesta bezbožníku, ano? To je to, co tam se chce říct. To je ta nesprávná cesta. A veď mě, po jaké cestě? Po cestě věčnosti. To je ta cesta, která má budoucnost. To je ta boží cesta. Víte, jestliže mluvíme o duchu Babylona, o duchu Antikrista, tak tuto modlitbu se musíme učit říkat ze srdce každý den. Proč? Abychom se otevřeli Pánu Bohu natolik, aby tam v našem srdci nebylo nic, co je nesprávné. Aby On mohl prosáknout i ty tajné komůrky našeho srdce. Aby všechno špatné bylo dáno pryč a mohli jsme jít za Kristem, za Pánem Bohem celým srdcem. Víte, kdybych to zhrnul, to, co je napsáno v tom druhém poselství, že padl Babylon, co je takovou tou hlavní myšlenkou, tak co to je? První poselství je, a viděl jsem beránka. Ano, souhlasíme? Tam je to, viděl jsem beránka a teď jsem s tím beránkem chodil tak úzce, že on mě proměnil a tak žijí v jeho přítomnosti, že potom žijí tak, abych ve svém charakteru byl proměněn tímto beránkem a mohl mu vzdávat slávu. Uctívám ho, neuctívám něco jiného, jdu za ním celým srdcem a vím, že on je můj spasitel, je můj soudce. A druhé
druhé poselství, kdybych to měl zhrnout, je v čem? A viděl jsem co? Že tady a viděl jsem beránka a ten přetvořený lid, ano, kterého beránek změnil, tak to druhé poselství říká, a viděl jsem beránka v přestrojení. Ano. A viděl jsem beránka v přestrojení. To je Babylon, to není svět. Ano, to nejsou ti, kteří neznají něco o Pánu Bohu. To jsou ti, kteří si hrají na následovníky Pána Ježíše. To je tedy mala domu, ano, pro křesťany. A křesťané se musí opravdu velice vážně zamyslet nad tím, jestli v jejich postojích, v tom, co říkají, v tom, jak přemýšlejí, jak cítí, co učí, jestli teda není ten Babylon. Ano. To je, jestli si opravdu jenom nehrají na to, že jsou těmi následovníky Krista. Jestli je to skutečný beránek, který se v nich odráží, anebo je to jenom beránek v přestrojení. Ano. A tady jsme viděli, jaké přestrojení tedy i věřící člověk může mít a jaké to má hrozné, hrozné dopady. Tady ještě několik poznámek, než projdu k dalšímu bodu, který je určitě taky velice důležitý a podstatný, a to je další poselství. A ten bod je, představte si, že byste byli v Babyloně a teď byste tam byli jako Izraelité, jako tedy zajatci, a teď by přišla zpráva, padl Babylon. Je to dobrá zpráva pro vás nebo špatná zpráva? Kdybyste slyšeli takovouto zprávu jako ti, kteří jste služebníci Babylona a otročíte Babylonu, tak by to byla úžasně dobrá zpráva. Že co je to za zprávu? Že ta mocnost padá, že končí. Tím pádem končí i vaše otroctví. Končí i váš život jako služebníku Babylona. Takže to je v podstatě, záleží z jakého úhlu se na to díváte, jestli i pro vás toto poselství nemůže být dobrou zprávou. Jestliže je někdo služebníkem Babylona a má vyjít z Babylona, tak potřebuje slyšet, že Babylon padl a tím se může osvobodit od závislosti na Babylonu. V této souvislosti bych vás chtěl upozornit na krásný příběh, který máte ve čtvrtém čísle bytu. Je to na straně 11. Jedna sestra tam vypráví, je to sestra se jménem MM. Není to Milan Moskala, není to můj bratr, je to sestra, protože aspoň tak jsem to vycítil, že to je nějaká sestra. A ona tam vypráví z hlediska odsouzence, co pro odsouzence, který je odsouzen na doživotí nebo třeba na trest smrti, co znamená soud. Jestliže odsouzenec je tam a teď se doví, že je svolán soud pro něho, když už je odsouzen, tak to nemůže nic jiného znamenat, než jenom dobrou zprávu pro něho. Proč dobrou zprávu? Protože to, že byl odsouzen na trest smrti, buď bude změněné, že bude omilostněn, nebo dostane podmínku, nebo se mu trest změní. Tedy je to pro něho dobrá zpráva. A my jsme všichni odsouzeni na smrt, na věčnou smrt. A jestliže Pán Bůh svolává soud, tak je to jenom a jedině dobrá zpráva. Pro odsouzence je to jenom dobrá zpráva. Jestliže tady soud, tak to je soud, že budeme omilostněni, že nám bude dáno právo, protože Boží milost nás proměnila, právo, abychom žili v nebesích a v nebesích po celou věčnost. Amen? Je to úplně úžasné, co Pán Bůh pro nás dělá. No taky i pro ty odsouzené v Babyloně, když slyšeli, padl Babylon, tak to byla opravdu dobrá zpráva pro ně. Ještě jiná poznámka.
Když se podíváte do knihy Zjevení Ježíše Krista, do 14. kapitoly a do začátku jednotlivých poselství, tak zjistíte, že to první a třetí poselství bylo zvěstováno jakým způsobem? Bylo zvěstováno mocným hlasem. Všimněte si třeba verše 7. Volal, to by stačilo, kdyby se nám jenom řeklo, že ten anděl volal, ne? Když volá, tak to je dost hlasité, ne? Ale potom je tam napsáno, že volal hlasem mocným, velikým hlasem. Ano, tedy opravdu křičel to poselství, abychom se spojili s Beránkem, abychom se jim nechali vést, abychom se jim nechali proměnit. Když se podívá do třetího poselství, tak ten anděl třetí letí a zase volá. A jak volá? Mocným hlasem, velikým hlasem. Tedy zase křičí do celého světa. Varuje, poslední varování. No a když se podíváte do toho druhého poselství, tak tam máte, že ten druhý anděl, co dělal? Jenom volal. Jako dostáváte dojem, že to řekl, jako kdyby sice důležité poselství, ale ne mocným hlasem, jenom to prostě prohlásil. A jako kdyby se vycouval, ano? Víte, to je zajímavý prvek a není to náhodou, že tady se oznamuje Boží soud dopředu. Ano, tak Izajáš dopředu oznamoval pád Babylona a Babylon ještě měl ty nejlepší roky před sebou, aby kvetl, ano. A tak je to i tady. Boží slovo, že ten anděl to oznámí, ale ještě to není rozvedeno. Není to řečené mocným hlasem, ano, že by se to teď muselo vykřičet do celého světa. Je třeba počkat. A když se podíváte trochu dál do knihy Zjevení, do 18. kapitoly, tak tam najednou vidíte, že je situace, kdy už je třeba toto poselství křičet, nejenom to říct, ale křičet. A já vám to teď chci ukázat. V 18. kapitole budeme číst od prvního verše. Potom jsem viděl jiného anděla, tedy jiného božího posla. Co on dělal? Velikou mocí sestupuje z nebe a země byla ozářena jeho slávou. Co to je sláva? Už jsme o tom mluvili. To je boží charakter. Takže celá země byla ozářena zvěstí o Pánu Bohu. Ano, to je to, co je na začátku 18. kapitoly řečeno. Tedy to je úžasný popis evangelizace, která bude dříve, než Kristus přijde. To je to závěrečné, to poslední. To jsou ty dny, ve kterých dnes žijeme, kdy poselství je zvěstováno s úžasnou mocí po celém světě a je třeba, aby ještě více toto zazářilo nejenom v Africe a v Asii a v Jižní Americe a v Americe a v Austrálii, ale také i v Evropě, také i v České republice a na Slovensku. Ano. No a tady v té době, kdy ta celá země je ozářena tou boží slávou, kdy zvěst o tom, kdo je Pán Bůh, je známo po celém světě, tak se tady taky teď oznamuje hlasitým voláním, to je teď verš druhý, mohutným hlasem pád Babylona. A je to, když dáváte pozor, úplně totožné s tím, co máte v druhém poselství, v trojandělském poselství. Ale je tam taky něco navíc. Jsou tam dvě důležité skutečnosti navíc. Tedy to, co je totožné, podívejte se na to, co je totožné, začátek druhého verše, padl veliký Babylon, a teď přeskočte a pojďte na začátek třetího verše, neboť vínem božího hněvu pro smilství té nevěstky byly opojeny všechny národy. Vidíte, úplně stejné poselství. Ale teď jsou tam dvě věci navíc. Které to jsou ty dvě věci? První, co je navíc, je popis odpadnutí Babylona, hříchu Babylona. A máte to opravdu jeden z nejhroznějších popisů,
co je Babylon, jak už odpadl, jak je na tom špatně. Že každý teď to může vidět a každý, kdo chce, může otevřít své oči za pomocí Božího slova a vidět toto odpadnutí. Co je tam napsáno? Padl veliký Babylon, stal se doupětem démonů, skrýší všech nečistých duchů, každého zlověstného a nenáviděného ptáka. Králové světa s ní smilnili, bohatí kupci země, bohatí z jejich rozmařilostí a přepichu. Dál, verš 5. Jeho hříchy se navršily až k nebi a Bůh nezapomněl na jeho viny. Odplaťte po zásluze té nevěstce, dvojnásobí odplaťte za její činy. V poháru, který připravila, připravte pro ní dvojnásob. Ten pohár, to byl pohár taky krve mnohých věrných následovníků božích. Kolik si užila slávy a hýření, tolik dejte teď trýzně a žalu, protože si namlouvá, to je to, že se pyšní, trůním jako královna, vdovou nejsem a neokusím smutku, proto v jediném dni dopadnou na ní pohromy, smrt i žal a hlad a bude zničena ohněm, neboť mocný Hospodin Bůh, který ji odsoudil. Takže to je to první, co je navíc, kde se popisuje tedy odpadnutí Babylona, hříchy Babylona a každý to už může rozpoznat. To je jenom pýcha, přepych, blahobyt, autorita, pronásledování, tedy je to vzdor vůči Pánu Bohu par excellence a tato mocnost je spojena s démonskými silami. Tedy to je tam zdůrazněno velice silně, tedy spiritismus, okultismus, mágie, to je to, co je tam v tomto velikém Babylonu. Odpadlý náboženský systém, nemluvíme o světě, mluvíme o náboženském systému. Náboženský systém, který je teď spojen s nečistými démonskými silami. Takže proto se teď už, protože je to tak zřejmé a všichni to mohou vidět, se to teď volá mocným hlasem. To druhé, co je tam, je verš 4. A slyšel jsem jiný hlas z nebe. A co volal tento hlas z nebe? Vyjdi, lidé můj, z toho města, nemějte účast na jeho hříších, aby vás nepostihli jeho pohromy. Tedy vyjdi, lidé můj, z toho města, tedy z jakého města? Z Babylonu, ano. Vyjdi, lidé můj, z tohoto města. Takže to je to druhé. Je tady teď konkrétní volání, konkrétní výzva k lidu, k lidem, kteří jsou ještě v Babyloně, aby z tohoto Babylona vyšli, aby prozřeli zřetelně a jednoznačně se postavili na Boží stranu. A to jsou situace, které stojí před námi. I toto poselství bude zvěstováno tak silným hlasem, že v té závěrečné fázi lidé se definitivně musí rozhodnout buď a nebo. A to je to poselství, které už zaznívá dnes. To není jenom budoucnost, ale dnes a zítra a budoucnosti. Ale teď v této souvislosti se vás chci zeptat, jak jsou nazváni obyvatele Babylona v této 18. kapitole? Jak jsou nazváni? Co Pán Bůh o nich říká? Kdo to je? Co to je za lid? Pán Bůh říká, vyjdi z toho města, lidé můj. Kdo mluví? Bůh mluví. Tady je to Hospodinův lid. Jinými slovy řečeno, uprostřed Babylona je mnoho Babyloniánů, kteří se nestotožňují s Babylonem, ale stotožňují se s Pánem Bohem. Ale oni ještě žijí v tom prostředí. Ano? Je to boží lid. Ano? Oni tam žijí, je to boží lid, jsou to věrní boží následovníci a právě těmto božím věrným následovníkům, kteří jsou tedy zhrozeni tím, co se děje uprostřed nich, zaznívá toto poselství. Vyjděte z něho, můj lidé. Tady se neříká Babyloniane, vyjděte z něho. Hříšníci, vyjděte z něho. Vy, kteří pácháte nepravosti, vyjděte z něho. Vůbec ne. Tam se říká můj lidé. Vy, kteří jste tam, vyjděte z něho. Jestliže Pán Bůh nazývá mnohé obyvatele Babylona můj lid,
Tedy jak bychom, jaký postoj my bychom měli mít k těmto Babyloňanům. To je velice důležité. My musíme dělat rozdíl mezi Babylonem a obyvateli Babylona. Ano, mezi Babyloňany a Babylonem. Asi to jako musí, jak když děláme rozdíl mezi hříchem a hříšníkem. Že máme milovat hříšníka, ale máme nenávidět hřích. Ale my to většinou děláme opačně, že? Taktéž máme milovat Babyloňany a s tou boží láskou k ním přistupovat a nedívat se na ně spatra, ale na to, že to jsou boží lidé. Mnozí z nich opravdu jsou nádherní boží lidé. Mohou být někdy i příkladem pro ty, kteří si říkali, že už vyšli z Babylona. Tam jsou tito lidé, krásní, nádherní lidé. A je třeba, abychom my jim ukázali ještě víc na krásu našeho Boha. Na krásu poselství, které nám Pán Bůh dal. A na krásu života těch, kteří jsou v Jeruzalémě. Aby oni viděli, že je třeba z tohoto prostředí vyjít. No, vidíte z něho můj lidé. A to je krásné. Myslím, že to je v knize Vítězství lásky Boží na straně 279, kde se říká, že ještě většina božího lidu žije v Babyloně. Ano? A je to naše zodpovědnost, abychom ukázali těm Babyloňanům na krásu božího poselství. A když o to budou vidět, protože jsou vedeni božím duchem, jsou otevřeni vůči pravdě, oni z radosti budou boží poselství Pána Ježíše následovat. No a tady vám určitě nemusím připomínat příběh, který jsem vám říkal, myslím, včera. Byl to příběh o mravencích. Co je úkolem křesťana? Zahřívat druhé lidi. Ne sršet hromy a blesky a říkat, tak takhle nevěříte správně a to je, nemáte podle Bible a to zase jste pokřivili a to je nesprávné a pořád jenom ukazovat ne a prostě střílet, ano. Ne, to, co je třeba, je obejmout je opravdu tou boží láskou. Ukázat jim, že v našem srdci je Pán Bůh, který nás proměňuje. A když je zahřejeme, pak najednou oni budou vidět, že to naše náboženství má velkou sílu. A pak se budou ptát, řekni mi něco více o té tvé identitě. Protože já vidím, že to, co ty máš, je ještě krásnější, než to, co jsem poznal já. Řekni mi více o tom tvém Bohu. A pak budou mít možnost poznávat víc a více. A pak to taky budou rádi přijímat, protože poznají, že to v životě těch, kteří následují Krista, opravdově, že to funguje. Takže já myslím, že tolik bychom si mohli říci k tomuto druhému poselství o pádu Babylona. Možná snad jenom jedna jednoduchá poznámka. Je tam řečeno, že ten Babylon napájel tím špatným vínem. Ty druhé, co to je to víno? To je to falešné nebiblické učení, ano. A oni potřebují teď tu dobrou stravu, ano. Ten chléb života, přijmout chléb života. Ne víno, které omamuje a vede lidi k tomu, že se nemohou správně rozpoznat. To je vlastně účel nebo v zázemí Babylona. Prostě dát takový nápoj, aby lidé neviděli dobře. Aby prostě šli z jedné strany na druhou, prostě jako opilí. Ten, který pije, který je pod vlivem alkoholu. A to je ta myšlenka, že se jim mate, všechno se jim mate, všechno se jim rozplývá a oni teď nevědí vlastně, jak se rozhodnout. Proto musí přijít to volání ještě dalšího božího posla, že který jednoznačně ukáže, tak toto je pravda a toto je lež. Aby to nebylo tak nějak jenom rozmazané před jejich zrakem, ale aby prozřeli, aby viděli, aby šli za pravdou s velkým P. No, takže přistupme k
k závěrečnému poselství, to je ta třetí část evangelia, který je teď velice osobní. Jestliže jsme si předtím řekli, že tady mluvil otec, který má rád své děti, tak kdo je to ten, který mluví nyní v tomto poselství? Kdo kleká před čelmou a před její sochou, kdo přijme její cejch na čelo či na ruku, bude pít víno božího rozhodlení, které Bůh nalévá neředěné do číše svého hněvu a bude mučen ohněm a sírou před svatými anděli a před beránkem. A jeho muka neuhasnou na věky věku a dnem ani noci nedojdou pokoje ten, kdo kleká před čelmou a jejím obrazem a nechal si vtisknout její jméno. Zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši. Takže kdo teď mluví? Je to někdo jiný? Ne, je to tentýž otec, kterému na nás tolik záleží. Ale jak se to jeví, najednou je tady ještě velká část lidí, kteří přešlapují. Jako kdyby byli pořád ještě pod vlivem toho falešného vína a nevědí, jak se rozhodnout. A tak musí přijít jednoznačné poselství. Když by si šel touto cestou, tak takový bude výsledek. Toto je varování, to není přímý popis, ano. To je varování, je to tedy představa, jak by to dopadlo, kdyby. Ano. Kdyby se někdo klaněl šelmě, ano, a poslouchal by teď tu šelmu a přijal by taky i znamení té šelmy na své čelo nebo na svoji ruku, tak to bude vypadat tak, že bude mučen, tedy dnem i nocí, že jeho muka neuhasnou, bude to před tváří andělů a beránka, no a jejich konec je tedy právě v tomto trápení, v tomto věčném ohni. Tedy jak rozumět tomuto obrazu? Obraz je jasný, to už jsme si popisovali hned první den. Znovu to vidíme, že tento obraz plný varování je, že je tady jako hlavní postava beránek, jsou tady andělé a před beránkem a anděli teď jsou lidé, kteří jdou na zahynutí. Jak tomu rozumět? Jak tomu rozumět? O čem je tady řeč? Možná, že bychom se měli zeptat teď jinak. Co tam dělají ti andělé a ten beránek? Proč jsou na tomto obraze andělé a beránek? Jaká je funkce beránka, jaká je funkce andělů? Proč Pán Bůh dává lidem anděly? Jaká je funkce andělů? Řekněte mi. Výborně, tedy máte na mysli Židům 1.14, kde se říká, že andělé jsou kdo? Jsou služební duchové, kteří slouží těm, kteří mají dojít spásy. Tedy co je jejich hlavní funkce? Pomáhat lidem, aby dosáhli spasení, aby byli spaseni. Tedy Pán Bůh posílá anděly, aby tito andělé pomáhali lidem v rozhodnutí pro Pána Boha. Aby jim pomohli tedy udělat nejenom správné rozhodnutí, ale potom také jít za Kristem, aby byli spaseni. Takže celá ta základní funkce andělu je zachránit lidi. Co je funkce beránka? Jaká je funkce beránka? Jsme už o tom mluvili také, že beránek to je ten, který byl zabitý, ano, tedy byl obětován. Takže beránek, Kristus, přišel, aby zachránil lidi a dokonce to udělal tím způsobem, aby je mohl zachránit, že položil za ně svůj život. A potom vstal z mrtvých a dnes žije, je to vítězný beránek a tak volá všechny k sobě. Já když budu povýšen ze země, říká Kristus, všechny potáhnu k sobě. No ale tady jsou lidé, kteří před tím beránkem, který je chtěl tak zachránit, že dokonce položil za ně svůj život, a před tváří andělů, kteří těmto všem lidem sloužili, aby došli spásy, teď tito lidé
jdou na zahynutí. Tedy, co to je za obraz? Je to obraz o nemožné možnosti, ano, kdybych to takhle řekl. I když ta hrůza je v tom, že ti lidé tu nemožnou možnost si vybrali. Jaký je to obraz? Někdo tone v moři, přijíždí záchranný člun, záchranná loď, v tom člunu se udělá všechno pro to, aby ten člověk nebo ti lidé, kteří tonou, se zachránili, nabízí se jim pomoc, říká se jim, co mají dělat, dává se jim lano, hází se jim tedy záchranné kolo, všechno je hotové, všechno je tam. Prosba, chytněte to, udělejte to, co vám říkáme. Ale oni řeknou, ne, my to nepotřebujeme. My, nám je dobře. My si vystačíme sami. A jdou ke dnu. To je situace těchto veršů. Kdy Pán Bůh udělal všechno, maximum pro záchranu těchto lidí a oni tváří v tvář Beránkovi a andělům odcházejí na věčnou smrt. To je to poslední varování. To je ta nemožná možnost. A přesto je to realita. Mnozí lidé si volí tuto cestu. Co říká Kristus, jaký je hřích, kdybych to dal do uvozovek, hřích par excellence. Jaký to je hřích par excellence? U Jana v 16. kapitole se říká, že Pán Bůh, Pán Ježíš, když odejde z této země, tak Otec a Syn, že poslou Ducha Svatého na tento svět a mezi jiným Duch Svatý bude volat lidi k pokání prostřednictvím čeho? Prostřednictvím toho, že jim ukáže, co je hřích. No v tom 9. verši se teď popisuje, co je ten hřích. Hřích je v tom, že, co říká Kristus, že nevěří ve mě. Tedy Duch Svatý jim bude dán, je dán na tento svět, aby každého člověka přivedl k pokání, ukázal mu, že Kristus je spasitel, ale tito lidé to odmítnou. A to je ten největší hřích. Hřích je v tom, že nevěří ve mě. Co to znamená? Že hřích je, když v možnosti záchrany všechno je pro vás udělané a vy to odmítnete. A protože není jiné záchrany na tomto světě z hříchu než Kristu Ježíši, on je to jméno pod nebem dané každému člověku, aby když člověk přijde k němu, mohl být zachráněn, tak když člověk odmítne Krista, tak odmítne svoji spásu. Možná bych to mohl ještě říct jinak. Víte, já jsem přesvědčen, že na posledním soudu nezahyne někdo proto, že je hříšníkem. Souhlasíte se mnou? Protože každý jsme hříšníci. Ale jestliže tam někdo zahyne, tak to je kvůli čemu? Že ten člověk odmítl ten záchranný proces Kristu Ježíši pro něho. On řekl ne vůči němu. A právě proto, že odmítl Krista, ne že je hříšníkem, že my jsme všichni hříšníci a jsme hříšníci už od samého začátku, co jsme se jenom narodili, ale takže jsme odsouzeni. Ale jestliže bude někdo odsouzen na posledním soudu, tak to bude k věčné smrti, tak to jenom proto, že tento člověk odmítl Krista jako svého spasitele, jako svého zachránce. Ano, využil nebo zneužil svoji svobodnou vůli, jak už to řekneme. Ano, tu možnost každý má a Pán Bůh respektuje naše rozhodnutí. Protože i kdyby znásilnil naši vůli, stejně by to nic nepomohlo, protože ani v nebi by ten, který jde jiným směrem, jde proti Bohu, by nebyl šťastný. To vidíme na Satanu. On byl v nebi, ale nebyl tam šťastný. Vidíte? Takže hřích je tak hrozná veličina, že nám všechno postaví na ruby a z tohoto důvodu Pán Bůh musí říct ne těm, kteří ničí všechno, co je krásné okolo sebe.
Takže to je to smutné, co tady čteme. A pak je tam ještě ta důležitá poznámka, že tito lidé, kteří měli možnost záchrany a tváří v tvář záchraně, kteří odcházejí na věčnou smrt. A ta věčná smrt je tam popsaná jazykem, který budí hrůzu, že? To je takový středověký jazyk, kde to smrdí sírou, zapáchá dýmem a také i vidíte tam, jak ta těla, jak se smaží a smaží se na věky a na věky věku. Je to pořád, že to je ten jazyk, to je jazyk. Jak je kniha Zjevení, je knihou čeho? Je knihou symbolu, jeden symbol za druhým. Ten beránek, který tam vystupuje v té větě, v tétež větě, to není beránek jako zvířátko, které můžete vidět někde u Salaše. To je beránek, úplně jiný, to je beránek Ježíš Kristus, ano. Tak tež teď ten popis, který tady je, ten není doslovistický popis, ale je to popis, aby každý, kdo to čte, mu bylo jasné, že ten konec je hrozný. Ten konec je hrozný. A jaký to je konec? Ten konec je v definitivní smrti. Prostě není už jiné možnosti. Ta smrt je taková, že je pravoplatná po celou věčnost. Už se ta smrt nezmění, protože víte, že když někdo zemře a zemře ve víře v Krista, tak potom je vzkříšení. Ano? Takže ta smrt to není tragédie. Ale tato smrt popsaná v tom třetím poselství, to je tragédie. To je tragédie par excellence, protože už není žádného zvratu. Při této smrti, která je definitivní, to je kompletní anihilace člověka. To je to, co jsme viděli včera v té sedmé fázi Božího soudu, kdy na posledním soudu přichází Boží oheň z nebe a spálí všecko. A to je to nejhorší odsouzení, jaké kdy někdo může dostat. No, takže jak ještě můžeme vyložit tento text? My jsme si ho vyložili, že tedy je tady obraz definitivní smrti, definitivní zkázy, definitivního zániku. Jak to můžeme dokázat, že to je tak? Musíme jít do Starého zákona. A víte, i tady v tomto místě se cituje Starý zákon. Kniha Zjevení, jak jsme si řekli, to je kniha, ve které vrcholí mnohé knihy v Bibli a jsou tam některé citáty, přímo doslovistické citáty, ale pak tam jsou různé obrazy ze Starého zákona, nebo tam jsou určité narážky, ano. A to všechno vám podává určitý celek. A zde tento výrok, který máte v té 14. kapitole, ve verši 11. nebo 10. 11. to je citát a obraz z knihy Izajáše. Znovu prorok Izajáš se musí otevřít. A takže já teď budu číst ještě tady knihu Zjevení ještě jednou, abyste potom to viděli, jak se to řekne u Izajáše. Takže on takový člověk, že bude pít kalicha Božího hněvu, pak bude mučen ohněm, sírou před svatými anděli a před beránkem a jeho muka neuhasnou na věky věku a dnem ani nocí nedojde pokoje ten, kdo kleká před čelmou a jejím obrazem a nechal si vtisknout její jméno. Tedy jasné varování. No otevřeme si teď knihu Izajáš, 34. kapitolu, Izajáš 34, a tam vám budu číst několik veršů. Takže Izajáš 34, a dovolte mi číst od 9. verše dál, ano, 34.9. Potoky Edomu se změní v smůlu, vidíte, tam už je ta smola, to už tam je v těch středověkých představách, jako by to peklo, ano. A jeho prach v síru, ano, síra tam je. Jeho země se stane hořící smolou,
Smola, ano, to jsou ty obrazy, ano. Nevyhasne v noci ani ve dne. Kouzni bude stoupat jak dlouho? Věčně.